aby si ostatní mohli oddychnout. Její firma musí makať naplno. Znám veškerou náplň práce naší cestovní kanceláře. Ale drsnou šéfku... No tak to je masakr. ...čaká nejedno prekvapenie. Spadnul tady právě květináč z prvního patra. Od zaměstnanců. Mohla se klientům samozřejmě omluvit. Někdo má stížnosti, někdo ne. Aj od klientů. My jsme zůstali zdat, nikdo nám neřekl, jako kam máme jít. Mám pocit, že se rozbilo vzadu auto. Alex mi přijde trošku zpomalený. A jak dlouho to děláte? Přes 10 let. Alex, dobrý den. Neviděli jsme se? Neviděli jsme se. Utajený šéf. Už teraz na Vojo a v středu o 22. na Markíze.